Země. Úžasná modravá planeta s více než milionem žijících druhů zvířat. Země. Nicméně, více než 2500 z nich jsou nyní na pokraji vyhynutí. Musíme proto přijmout jistá opatření. Nyní, ve jménu všech živých tvorů, včetně naší lidské rasy. Mašličku si dám, aby ses ohlédl. Před tebou velký ostych mám, už to asi prohlédl. I malý kousek odvahy ti sílu nahradí a zvládneš věci nemožné, kamarád poradí. Srdce každé dívky se někdy může zdát ti bezbrané, ale skrývá v sobě sílu, kouzlo náramné. It's showtime, rychle, rychle, nech srdce mé být. Nikdy nemám dost těchto zvláštních citů. Chtěla bych se ti celá otevřít, jako ta kniha, co si čet. Jsou mi jedno ty chyby, co mám, když tě vidím, pochybnosti jsou ty tam. Své srdce na dlaně ti posílám, prosím, jen ho přijmi, lásko má. Díl 3. Pátrání po pravé identitě školního příznaku. Já? Objevily se zde neočekávané odezvy. Už 2krát byly mise mých Chimera Animal zmařeny. Ano, pane. Díky, Šu. Jdi a vyzkoušej jejich sílu a schopnosti. Provedu. Sakra, ale ne! Jak se mi to mohlo stát? Butík mi zazvonil o 30 minut později, než měl. Jen tak jsem se převlékla a nasnídala. Ještě pořád jsem to ale stíhala. Jenže pak jsem si v půli cesty uvědomila, že jsem si doma zapomněla klíče a mobil. Měla bych fakt valit, jinak přijdu pozdě do školy. Sakra, au. Jejda, omlouvám se. Odpusť mi. Jsem pitomá. Jsi v pořádku? Kdybych se dobře dívala na cestu, nikdy by se tohle nestalo. Ale ne, jsem v pohodě. Vidíš? Můžu za to přece já, že jsem do tebe narazila. Fakt se moc omlouvám. Taky se ti omlouvám. Jsi v pohodě? Proč takový výraz? Ale to nic. Zdá se moc hodná a ohleduplná. Kde jsi vzala tolik taš? Letasu, kde se flákáš? Pospíš si, odcházíme. Už jdu. Ještě jednou se omlouvám. Musím jít. Co já tu stojím jak solný sloup? Musím přece do školy. To bylo ofous. Koukám, že jsi zdala do těla. Jo, no, je úplně mrtvá. Poslední dobou jsem totálně vyčerpaná. Bolí mě snad úplně všechno. A to všechno jen kvůli těm 3 tyranům. Dobrý den, slečny, přejete si stůl pro 3? Ichigo, otři stůl číslo 2. Jo, hned jsem tam. Ichigo, stůlček si chce objednat. Jo. Stůl 5 si chce objednávat. Ano.
No tak, pohni a přines zákazníkům sklenici vody. Oj jo, pardon. Buď tak hodná a vem i můj počát. Ano, hned. Tak počkej, však ty se za celou dobu snad vůbec nic neudělala a ještě si ty sedíš s čajem. No, ale to se nedá nic dělat. Dávat si čaj o 5. je naše rodinná tradice, to já nesmím porušit. Ale tady si od toho, aby pracovala. Min to všechny ráda komanduje, ale s ničím nikdy nepomůže. No a pak ďábel číslo 2, Shirogane. Už jsi skončila? Já. Mimochodem, co kdybys taky trochu přiložil ruku k dílu? Až budeš hotová, vyraž hledat mimozemšťany. Pospěš si. Ty Stauro! Je tak chladný a bezcitný. A když přijde na Keiichira, všichni se mnou jednají jak s kusem hadru. Právě včas. Podívejte se, můj nový cukrářský výtvor. Dáte si? Neznáším na něm to, jak se vyhýbá řešení konfliktů. A mám pocit, že mě ti 3 sprostě zneužívají. Abych upřesnila, využívají mě jako nějakou posluhovačku. To si nemůžu nechat líbit. Bojování, práce, hledání, bojování a zase práce. Jsem jediná, kdo to všechno vždycky odkašle. Se mnou nikdo takhle jednat nemůže. Dneska už nebudu sticha, řeknu jim to na rovinu. Jo, dokud mám odvahu, jdu tam a všechno jim to řeknu. Musím jim to říct. Právě včas, slečno Ichigo. Musím to říct, promluvit si s nima, vyjádřit nesouhlas. Děje se už zase to samé. Prosím vás, už jdu. Dívej, jaká je pilná. Je poměrně úslužná. Hej holky, už jste o tom slyšeli? Po škole prý v noci chodí duch nějaké holky. Každou noc se tam zjevuje. To je přece... Z nějakého důvodu sám od sebe vyschl bazén a otevíraly se kohoutky v umývárkách. Poslední dobou se u nás celkově dějí fakt divné věci, prý kvůli tomu duchovi nebo co. Co se děje? To jsou holky z okumurské základky. Jinak, chceme se tě na něco zeptat. Co kdyby ses tam šla podívat? A udělala fotku toho přízraku. A ne, že se vrátíš bez ní, Letasu. Jenže já... Pokud vím, nikdy si neřekla, že bys to neudělala, ne? No, jsme přece kámošky, ne? Tady se nese vaše objednávka, majonézovo-kečupový pohár. Nic takového jsme si neobjednali. Ale ne, ujela mi ruka. Co to sakra děláš? Omlouvám se vám. Ty krávo! Ty jedna blbá. Slečně? Prosím vás, omluvte nešikovnost naší odřízené. On je úžasný. To nic. Nic se nestalo. Vážně? To je dobře. Tudy, očistíme vaše oblečení. Promiň, jednala jsem bez přemýšlení. Nemohla jsem se dál dívat na to, jak s tebou zacházejí. To je v pořádku. Proč se s nima vlastně bavíš? Nezdá se, že s tebou nakládají jako se svojí kamarádkou. Nevím to jistě, ale myslím, že to mají v životě složité. Myslím si, že mě kritizují proto, aby si léčili vlastní smutek. Možná, že z nás opravdu jednou budou kamarádky. Jednou mě možná poprosí o pomoc s problémy, které mají. Ona je vážně dobrý člověk. Takže budu se snažit jim pomoct, jak můžu. Chápu. Jmenuji se Momomiya Ichigo. Midorikawa Letasu. Letasu, jdeš?
No, zatím ahoj. Pomoct jim, jak můžu? Jsem si skoro úplně jistá. Možná si myslíš, že ten jejich duch je jen hloupá báchorka, ale není. Vsadím se, že je to další chimérové zvíře používající vodu. Takže až skončíme, půjdeme... Cože? Ne. Bojím se. Ne. Ne, bojím se. Ne, bojím se. Duchové jsou děsiví. Ne. Ale no tak, nebuď jak malé děcko, Ichigo. Nenávidím duchy. Nikam s tebou nejdu. A teď opatrně odejdu. Ichigo. Minto, kde se tu bereš? Jak vidím, s tím, že se budeš snažit vyklouznout zadním vchodem, jsem se nespletla. Tak pojď, pospěšme. A kam jdeme? Ale přece za duchem do Okumory. Ne, já jdu domů. Nepřinutíš mě. Protestuju. Nechtěla jsem to udělat, ale... Jo, hurá! Asi tě budu muset spoutat provazem a odtáhnout tě tam. Duchové jsou děsiví, to jo. Ale... tohle to si fakt jako nemyslel. Tak tohle je Okumurská základní škola. Jdeme dovnitř. Tudy si asi jde k bazénu. Mám strach. Bojím se, nenávidím duchy, co když na nás najednou od někud vyletí. Co je to tamhle? Jako bych slyšela nějaký divný hlas. Minto, je tma, bojím se. Jej, promiň, to se mi asi jenom zdálo. Ty jsi to stejně udělala na schvál. No, dělala jsem si srandu, jo. Pojďme obhlédnout ten bazén. Nic zvláštního tu nevidím. A ani Maše nic nehlásí. Vidíš, nic tu není, co takhle jít domů? Když už jsme tady, prozkoumáme to tu pořádně. Věděla jsem, že se tohle stane. Au. Je to divné. Co je divné? Už jsme se tu všude porozhlédli, ale nikde ani stopa po něčím paranormálním. To proto, však vidíš, že tu nikde žádní duchové nejsou. Ale však my tu nehledáme duchy, ale Chimera Animal, ty hloupá. Co to? Je to... kaluš vody. Kde to se tu bere? O, je tady! Miu Miu Mentolová. Metamorfóza!
Ichigo, Nesnáším Ichigo. děsivé věci. Je tu Chimera Animal, Chimera Co mám Animal. sakra dělat? Chimera Animal? Nahoře, nahoře. Miu Miu Jahodová. Metamorfóza. Jsem tady! Ichigo, jdeš pozdě. Ale přece, ty ohavná nestvůru, jak se to považuješ vydávat se za ducha a děsit mě? Nemyslím si, že to byl účel. To, že využíváš slabosti jiných, ti prostě neodpustím. Pro budoucnost země k vašim službám. Mňá. Proč jen se musíš tolik předvádět? Mentolový luk. Mentolová ozvěna. Jo, To se povedlo. počkej, na to, aby to bylo chimérové zvíře, to šlo až moc lehce. Neříkej mi, že je to pravý duch. To je přeci ta holka z kavárny. Letasu. A dívej na její oblečení. Neříkej mi, že... Ona patří k nám. Salátové kastaněty. Salátové. Tornádo. Minto. Proč napadáš vlastní spojence? Teď ty, růžovko. Letasu, přestaň. Salátové. Tornádo. Teď už se trefím. Co mám dělat? Dlouho to nevydržím. Salátové. Tornádo. Nemám na výběr. Jahodový zvon. Letasu. Bojíš se, že? Docela dost. Nevíš, jak reagovat. Proto to děláš. To se mýlíš. Ne, nemýlím. Letasu je hodný a laskavý člověk. Něco takového by nikdy nedělala. Já takhle dál už nemůžu. Už to nezvládám. Salátové. Dost. Jak dlouho ještě hodláš takhle žít tímhle zbytečným způsobem? Vážně chceš být celý svůj život skrytá v ulitě? Já jsem jen chtěla se všemi vycházet, ale nesnáším sama sebe, svoje tělo. Neumím si získat žádné kamarády, jsem naprostá nula. My tě chápeme, čím si procházíš. Pojď sem. Tak a dost. Proč říkáš tyhle věci? Proč si sama o sobě myslíš něco takového? Máš ty snad nějaké právo kopat kvůli tomu kolem sebe?
Jahodová! Co to děláš, Ichigo? Jahodová pečeť! Co si to? Je pryč. Zničila jsem jí. Tu, kým si byla. Plachou dívku bez sebevědomí. Tak už nikdy prosím neříkej, že si neumí získat přátele, jo? Protože my už jsme teď kámošky, ne? Já? Počkej, já neumím. Promiň. To je OK. Telata. Ale myslím, že obě máte pravdu. A tak jsme získali další členku odboje. Dost věcí se stalo, ale najít kamarádku je stejně jedna z nejlepších věcí, co znám. Řekla bych, že Letasu mi určitě v kavárně hodně pomůže. Ichigo, mimozemšťan, mimozemšťan, mimozemšťan. Už zase mi to tvrdíš? A nesplatl ty se s náhodou tak jako včera? Je tady, je tady. Není to rozbité? Mluví pravdu. Jen jsem si chtěl prohlédnout pozemšťany, kteří nám kazí plány. A zrovna z tebe jsem nadšený. Kdo pro boha jsi? Moje jméno je Kishu. Díky za polibek. Moje. Pro dnešek to bere jako pozdrav ode mě. Ichigo, Ichigo. Pojďme si dát ty jahody. Vyznat ty koláče to rozšrádat všichni všechny. A nebo spoustu jiného ovoce. Co ty mi prostě, vážně miluju ovoce. Co třeba chladnou zmrzlinu. Šupní do mrazáku, pak už to máš nákup. Já si dám všechno, co své chování občas koupí, ale si rozkošná, takže je to OK. Jen být tě tou nejkrásnější mňů, v tobě zanechá něco pro rozjasnění všech dnů. Tohle je náš bojový mod. Dala bych si něco křupavého, něco sladkokyselého by bylo dobré taky. Jsem pořád hladová, když jde o zákusky, tak pojď sníst vše, co jen chceš. Kmitaj uši, hlava tuší, srdce buší, tohle zapíšu si do perliče. Dala bych si něco křupavého, něco sladkokyselého by bylo dobré taky. Jsem pořád hladová, když jde o zákusky, tak pojď sníst vše, co jen chceš. Kmitaj uši, hlava tuší, srdce buší, vždycky chceme jen to nejlepší. Proč jsem sakra musela být políbená tím? Ale tím spíše, kdo to byl? Můj zkraňovaný první polibek. To se nepočítá. Jediný, koho miluju, je Masaya. A já miluju tě, miluju tě, miluju tě, miluju tě, miluju tě. Příště. Žalostné rande. Tajemství, které se Masaya nikdy nesmí dozvědět. Ňá. Hrůza. Pro budoucnost naší země. K vašim službám. Ňá.